Vítám vás tady zase opět u Assassin's Creed 3. Kdo pak to zase je, že jo? No, Jackson odešel do věčných lovišť a dneska se máme infiltrovat na jižní bránu, takže jezdec 12 samozřejmě za mikrofonem. Jdeme na to. Gentlemen, I believe I found the solution to our problem. Or rather, Odysseus has. Oh, do you? Are you a new guy? The Greek hero, you lobcock. Allow me to explain. We enter Silas' fort, under the pretext of kinship. Once inside, we spring our trap, free the captives, and kill the slaver. Dodgy, dodgy. I like it. Then, dodgy. Let us begin. First, we need to find ourselves a convoy. Tak jo, budem sledovat nebo hledat konvoj. Jsem to díle. Samozřejmě, že prší, ale u nás je hezky. A naše budoucí spojenkyně? Nebo zajatec jenom, který ho máme osvobodit? Convoy should be here soon. We'll attack on my signal. Understood, sir. OK, pane. Nějakej smutný špatně se vyspal. We can catch them all unawares. Jak jsem se stáhnul detaily? Trošku. Deku na sobě. Viděli jste tu ženskou v té trávě? To je nová socha svobody. Ani se nepohla. Takže... Sesněte zbraň. Jo, dobře, já to zkusím ze zádu. Můžu na něj jumpnout? Je! Jdeme do toho! Ať je půl hotovo. Doufám, že to jde. Au, to zas bolelo. Au, to zas bolelo. Always, tak tohle ne. Vypadni. Tak, to bylo rychlé. Ano. A Finové vedou 1-0. Charles, you and Williams serve as vanguard. Let no man reach us. What about me? Teď stále jak tupek. You and John will follow from a distance and keep watch over us. I'll signal you when I have need of your services. Yeah. Čau kuso, můžu jet s tebou. We're here to help you, along with those held inside Southgate Fort. Free me. Svobojte mě. Not until we're inside the gate. I can't chance an inspection of the gate going wrong. Můžeme riskovat, že... Jo, I'll see you safe. Nás u brány, protože... You have my word. Nečistné slovo. Safrdy. Do you know anything of Silas' operation? How many men we might expect? The nature of their defenses? Staňte se do nepozorovaně do... You must be rather important to him if you were given your own escort. Okay. Sir, we've enemies ahead. Shall we engage them? No. Let Jonathan and Thomas take care of it. As you wish. I wish you'd trust us. Though I suppose it's only natural for you to be wary. So be it. God preserve me! What the fuck? Koukám. Do města přijíždí cirkus. Co? To pak co? Nic. Nemůžu nic dělat. A už má je podezření. Počkej, LB. Engage the enemy. Jo, takhle.
ty jsou dobří. Takže už máme nějaký jakoby spojence do hrnce. A paprikový guláš. Guláš. Ještě marshmallow nepotřebujeme. Možná budou vepředu. Wow. Tyjo. Prsty. Na tři prsty. Dobrý večer. On your guard, man. Of course. Only say the word and I'll cut them down. He sits. Tak. Engage the enemy. Who's your officer? Jak je hezky vymydlý, já bych vám to rád přiblížil, ale bohužel to nejde. Pejsku náš. Můžem dál? All clear. Vzduch je čistý. Nebo spuchlý pusty. Jo, blížíme se k pevnosti. A zatím... Tady máme Ronaldina, který běží za kočárem vězeňským. A uvidíme, co bude. Pojďte! Dobrý večer, pánové. Koupili jste si jízdenku. Zasilka pro. Dobře, jeďte. Ředitel vás očekává. Já chtěl říct do Disneylandu, ale nějak se to tam nevešlo. Vidíš, osvobodím tě. Jak jsem řekl, teď, když mi dovolíš. Hej! Nechýt. Ale ona nás prozradí. Ne, neprozradí. Jaký je plán? Osvobodit zajatce a nechat... Silas. Ten zemře. Silo zemře. Silos objelím. Takže proveďte nenápadné zabití. Okej, doukej. Můžu do toho sena? Dobrý. Tak a teď je... Na nás. Nás neprozradilo se. Greetings. How fares the watch? Who are you? Thomas Smith, newly recruited. Arrived from London just last week in fact. And you're to patrol with us. Máte strach jako já? So said Silas. To byste měli mít. Watch for disturbances. Ensure order is maintained. Dobrý. Merchandise? You don't know, you don't need to. Do kelu. To jsem po... Jsem měl chvíli počkat to bejci, jo, nebo něco takového. Tak jo, když tak to tady utnu, ale... Bohužel. Můžu do toho scéna jako já? Co, vejdu se tam? Je plné. Bang! Ne! Ale jinak to bylo epicky. Jsem na něj naběhnu. Tak já to zkusím ještě jednou. No, tyhle. Já i to se si trošku přiběh, blbě. Já chtěl do toho sena, ne. No to bude o to těžší. Dobrý, tak ten je zabaví. Jo, když se otočili. Můžu do toho sena? Můžu? No, teď už je mi to prdy. Já musím dávat větší pozor. Víte, jako myška. Paní Liška. Uf, to bylo offos. Prisoners?
There are no prisoners. You know who I mean. A jako chcete mi říct, že se do tohohle vejde? Dívej se sem, dívej se někam jinam. Dobrý. Mine, krajine, fikle. Ty vole, čeho se tady mám schovat? Dobrý, tady nejsem vidět. Tamhle je kláda. Svobodit zajatce, fajn, super. A teď se zrovna dívá sem. Dobrý. Dobrý. Dobrý den. My tu nejsme. Šanci dostat se do toho sena. Šup. A rád zeleninu. Ale co to tam je? Pojď. Tě můžu... Are you here, my friend? Co mám dělat? That's a nice mouse. Au. Do kelu. Ne. Tak jo lidi, já se s váma rozloučím.